Haló, haló, školní hlášení. Naše škola získala několik vstupenek na divadelní představení Idiot. Haló, haló, školní hlášení. Big Boss uvádí dne 24.5. audiovizuální dvojkoncert Vladimíra 518 a jeho vystoupení Idiot s živou kapelou. Jako hosté se představí LA4, DJ Mike D, Tutti Frutti, Adam Koller, Matěj Rupert, Orion a Roman Holý. Kdo chce vidět Idiota, ať se dostaví 24.5. do Veletržního paláce. Na celou akci vás zve Big Boss.